nejde! Zlatu fouká tam! Zlatu, chyt si to! Zlatu, Zlatu, je tam! Zlatu, pohaď, jdeme to sledovat! Zlatu, jo! Letí! Ty kláso, Zlatu, mizí! Stop! Uvidíme to! Zlatu, je k nám! Zlatu, rychle! Měl jsem vidět, jestli to nejde k nám! Horem! Kolem teda! A co si ho nejde k nám? To už neuvidíš! Hele, jde to nad váš! Jde to! Hm? Ty vody! Zlatu, vidíš to? Tu tam určitě taky poletí daleko, když měl ještě hořák bílej! Já budu, protože on už je bezpečně vysoko. Ale kam to poletí? Nepoči mě. Ukáž, já ho chci vidět. To je takhle, natáčím. Jo, mám pivo, no rychle, jdeme za ním. To spadne někam na, do Kramolína nebo do Samot. Ne, ten spadne. A jak zase kolísá, jak zase se naklání a vysí mu tam pořád ten papír. Spadne tak k hlavu nebo na skupoč. Třeba to spadne na ty Samoty nebo spadne to na zem. Na louku. Co? Já můžu jenom být tady, nesmíš chodit dál. Ta spadne někam na Samoty. Ne, to spadne někde tam, kde má lese. Možná ještě poletí dál, protože tam ten včera ten letěl taky hodně daleko. Můžete to natáčet? Můžete to natáčet? Moc tě neumíš s tím mobilem. Umím, to se jenom kejve. Kaťo, natáčí mi. Matěj, ukáž. Nevidíš ho, já ho vidím. Mobil už